Vymažeme mu paměť. Bonton film uvádí létající zabiják. Přijíždí transport. Čistý, může jet. Zavolejte doktora. Pacient může podstoupit zákrok. Je váš doktor. Díky. Bude to trochu bolet. Vlastně si stejně nebudeš nic pamatovat. Jo, ano, správně. Dovolíte mi? Dobrý, dík. Víš, co máš dělat. Mám to u tebe. Všecko čistý, můžeš jet. Dobrý, odjet. Kód 4, porušení bezpečnosti. Vězení na útěku. Potřebujeme pro následování vězně, opakuji, potvrzuji. Nic není. Takže prohledejte okolí. Auto je prověřený? Pohněte se!
Je čistý. To Nikdo jsou vevnitř. věci. Nikdo tam není. Tak, Ratchere, dneska ti budu dělat doprovod. Dávej si bacha, Jenniku. Šéf chce, abych do toho šel naplno, tak ať mě nestratíš. Neboj, budu ti za zadkem. Jo? To se ještě uvidí. Ty máš stejně kliku. Pilotovat novou X-77. Radši bych letěl s ní, než jenom jako doprovod. Šťastný los. No jo, taky se k ní dostanu. Takže jdem? Naschle v nebesích. Plukovníku, generál Barnes prosí. X-77 připraven k letu, generále. Dobře, chci se ujistit, že stealth systém je plně funkční. Pane, první let je plánován na příští týden, tak Pojistka! Tahle malá zkouška mi zajistí odchod do penze s 3. hvězdičkou na rameni. Poslyšte, tenhle let je mimo záznam. Zkuste s tím letounem všechno, co půjde, Ratchere. Budeme vás sledovat z operačního centra. Start mise je za 20 minut, pane. Ať mě nesklemete, Ratchere. Nechte to letadlo, jak se patří, zmizet. Máte moje slovo. Jedna minuta do startu. Vzletová dráha volná. Tady Jenik. F-16 připraven ke startu. Připraven ke startu. X-77 běží. Výška dosažena. F-16, potvrzuji polohu X-77. Mám vizuální kontakt. Žádám o povolení zapnout aktivní stealth. Jistě, na co čekáme? Zapnout. Běží. Potvrzuji, že start je funkční. Páni, je to úžasný, on zmizel. Výborně. Dobrá práce, Oši. A teď, Ratchere, vyřaďte aktivní stealth. Vypínám ho.
A přejdeme k další fázi. Rečere, vemte ho opatro výš a zapněte. Rozumím. Rečere, ty se tam nějak výborně bavíš. No podeď, příteli. Tak, Jenniku, začneme bojovat. Zkus mě chytit. Jsem ti za zadkem, Rečere. Sleduju cíl. Zachycen. Zapínám aktivní stealth. Vypínám. Otáčím se. Cíl zachycen. Tady Jenny. Dostal mě. Najednou se zjevil, vůbec nebyl vidět. Dobře. Stáhněte ho a leďte domů. Rečere. Jenniku, vidíte ho? Ne, pane, žádný kontakt. X77, hlaste se. Hlaste se, X77. X77, hlaste se kontrolní věži. X77, hlaste se. Jenniku, přerušte misi a vraťte se zpět. Co se tam stalo? To jsme ztratili letoun za 75 milionů? Nestalo se tam nic, pane, jen prostě zmizel. Plnil jsem rozkaz. Aspoň víme, že to maká. Musíme ho dostat zpět. A jenom jediný člověk to dokáže. Je to $2.10. Tady jsou. Díky. Prosím? Naschledanou. Dej nám ty posraný prachy. Naval ty prachy!
Stát! Ruce vzhůru! On jedinej přežil. Aha. Dobrá, máte záznam z kamery. Byla to sebeobrana. Tak jdem. Hlídka 735, prosím, hlaste se. Loupežné přepadení benzínové pumpy na silnici A24. Zůstali tam už jen mrtví. Co je to za číslo? Koukněte na něj, ten je vyrychtoval. Ten má ale dávají co proto. Teda, teď paráda, Tak, jo? pánové, dejte si pauzu. Pojďte, jdeme pryč, kluci. Přines mi kafe. Saunders si pohni zadkem do auta. Ano, pane. Nebo co kdybys radši občas z toho auta vylez a vydal se do ulic, třeba pak o nás napíšou něco pěknýho. Co novýho? Z otisků jsem nic nedostal. Nejsou v naší databance. A aby toho nebylo málo, tak on nechce mluvit. Tak nemáme nic. Můžem ho zavřít za krádež auta. Ale nejde o krádež auta. V té loupeži neměl prsty. Šlo o sebeobranu. Takže ho pustíme? Můžeme ho zadržet 1 den. Předej to federálce. Ten chlap je výjimečný, nic podobného jsem neviděl. My ho neznáme, ale vsadím se, že oni jo. Vaše káva, pane. Kafe nepiju. Plukovník Krečer žádá povolení vstupu do letového prostoru. Pane? Ano? Co vy na to? Můžete přistát. Takže kdo jste? Nebudete mluvit? Ne, já si moc rád popovídám. Tak kdo jste? Venkovský kluk. Kdo vás platí? Teď se platím sám. A co děláte? Víte, já cestuju a... Viděl jsem vás bojovat. To nebyl obyčejný boj. Měl jsem blbý dětství. Jistě. Tenkrát se tomu říkalo sebeobrana, ale zdálo se, že když se člověk brání moc dobře, dostane se do maléru. Kde máme důkaz, že nejste aktivní voják? Uvidíme, co na to řekne federálka. Mám povídavou náladu, moc rád si s nimi promluvím. Uvidíme, co na to poví generál Barnes. Generál Barnes, bože, on sem přijde? Je to váš přítel? Neřekl bych zrovna přítel, ale potkal jsem ho. To je už hodně dávno. Víte? Vyšlete elitní jednotku na podporu mise pro návrat stel. Tady tým Ranger Baker 1. C-130 připraven ke startu. C-130 ve vzduchu. Právě míří k cíli. Odhad letu 3 hodiny. Generál, takový ohlas jsem opravdu nečekal. Nevíte, s kým máte tu čest.
Rád vás vidím. Díky, detektive. Ještě jste nedokázal, že patří k vojsku. S tím si nemusíte lámat hlavu. Důkazů vám dám spousty. Tenhle den přináší překvapení. Johne, v tom, co ti chtěli udělat, nemám prsty. Je to blbost. Je dobře, že jsi utekl. Mazání paměti nesu dost těžce. Nevím, jestli to bylo správný, ale já jsem plnil rozkazy, takže je divný, když mě za to chtěli potrestat. Ano, jenže víš věci, z kterých je hodně lidí nervózních. Nejsem jedinej. No a co teď? Jeden zkušební pilot ukradl letoun. A v něm technologie její ztráta nás dost děsí. Vrať nám ho a zaručuji ti, že zase budeš volný. Tomu mám věřit? Johne, znáš mě? Nejde o vás, bojím se těch, pro které pracujete. Toho se neboj. S nima to vyřídím. Starost si budu dělat, ale zřejmě nemám moc na vybranou, takže to zkusíme. Elitní jednotka drží kurz. Zaměřili jsme pozici stealthu. Odhad 2 hodiny. Pozemní záloha pro útočnou misi bude na místě. Kryjeme vás. Dobře, John. Je to takhle. X-77 je přísně tajný zkušební letoun vyvinutý podle neviditelné F-117. Neviditelnosti bylo dosaženo zmenšením průřezu letadla a přidáním materiálu poholcujících radar, aby se zabránilo odrazivosti. X-77 má něco navíc. Aktivní stealth systém. Elektromagnetické pulzování účinně ten letoun zakryje. Stane se doslova neviditelným. To je úžasný. Ještě úžasnější je, kdo ho sebral. Sebral nám ho Ratcher. Ukradl ten letoun. Nevím, kdo mu zaplatil. Ale ať to byl kdokoliv, dal mu pěknou fůru peněz. Co na to říct? Vy dva jste byli kdysi hodně spolu a kromě tebe je Ratcher patrně nejlepší pilot stealthu na světě. Jak jistě víte, tak jsem ho vycvičil. Ano. Oba jsme ve stealthu hodně lítali, takže... Je v Afghánistánu. Na zemi tě bude jistit 6 spolehlivých mužů. Ale musíš se tam dostat. Musíš mi ten letoun přivést. No je. Jakmile s ním zlítneš, dostaneš se určitě do střelby a budeš se z toho muset vyvlíknout. Dejte mi informace a já se zvednu. Dobře. X-77 může letět nad nepřátelským územím nad zvukovou rychlostí. Schazuje rakety a chytré bomby s dokonalou přesností a vyjde z toho nedotčený. Je to konečná zbraň. Ale aktivní stealth potřebuje neuvěřitelné množství pohonu, takže Ratcher ho musel nejdřív vypnout a teprve potom přejít na pasivní stealth. Tak jsme ho objevili. Satelit ho našel tady, nad Bondinem. Mířil na západ v kurzu 28 stupňů severní šířky. Držel směr, dokud se nedostal z dosahu. A kde přesně je teď? Satelit ho nakonec našel. Přesně tady. Dnes ráno. Nebude to lehký dostat se tam a zpět. Máš 72 hodin. 72? To přece... Vybrat lidi, naplánovat akci, ani se tam nedostanu. Dostaneš, Blackbirdem. Mám totiž letce, co dokonale ovládá Blackbird. Ten kluk je jeden z nejšikovnějších pilotů, co znám. Kdo je to? Jistý Rick Janik. Bude ti krýt záda. Jestli vám to nevadí, radši bych s ním neletěl. Je trochu akrobat a showman, ale nevyzná se v boji. Johne, dostal jsem tě z vězení, protože si myslím, že jsi na tohle ten nejlepší člověk. Jenže... Kašlu, kluci, na to, co si myslíš. Já jsem k tobě vybral Janika. Půjde do akce. Rozumíš? Ano, pane. C-130 letí v kurzu a podle plánu. Poloha 38 stupňů západní a 27 stupňů východní. Elitní jednotka je připravena k výsadku. Tak, kdy to zvedneme? Ale ne. To mám jít do vzduchu s tímhle klukem, děláte si srandu? Kolik je? Alkohol už smím. Alkohol už smím. Tak, pánové, jdeme. Poletíte na přátelskou základnu 100 mil jižně od té X-77.
Tam se setkáte s lidmi ze zvláštní jednotky a ti vám dají vůz, zbraně a informace. Máme tam nějakou spojku? Plukovníkova spojka Jessica. Pomůže vám dostat se až do hnízda teroristů. Tam popadnete 7-7 a uletíte. Pokud to nepůjde, zničíte ji a každého, kdo ji viděl. Máte moje slovo. Tak hoši, oblíkat. Nahodím ten krám a vystřelím. Pamatuj si, že můj život je v tvých rukou. Jo, a můj ve tvých. Leďte do 20 000 metrů a držte se mimo všechny radary. Rozumím, pane. Zachytil nás nějaký čínský radar. Nutná změna směru. Blackbird, dávej pozor na radary. Pozor na radary. Ozvi se, Blackbird. Rozumím, věži. Johne, nahoru o 10. Nahoru o 10. Přivezl jste letoun? Máte ty prachy? Víte, co chcete? To se mi líbí. Jen maličké kapesné. 100 milionů přijde na váš účet. Fajn. Chcete víc? Co tím myslíte? Tady elitní jednotka Baker 1, cíl v dohledu. Teď nebo nikdy, my jsme připraveni.
Výborně, Baker, povolují výsadek. Jsme přímo nad cílem. Teď! Dávejte pozor. Tady Ranger Team Baker 1. Bezpečně na zemi a čekáme na SR-71. SR-71 tady běž. Natankujte v bodu 02. SR-71 jdeme tankovat. Můžeme. Venku je nějak moc rušno. Zalezem sem. Nějaká aktivita radaru? Ne, zatím nás ještě nikdo nezachytil. Leď nad Severní Koreou a Vietnam. Letím přes vzdušný prostor Koreje. Jsou tady! Jdou sem! Jdou sem! Výborně, máme místo přistání. Vezmi to na 270 stupňů a dolů na 30. Jdu na 270 a dolů na 30. A jsme čistí, na termovizi se nic nehýbá. Rozumím. Pane, zpravodajci hlásí v oblasti mohutnou vojenskou aktivitu. Johne, musíte sednout a opustit letadlo. V hangáru na vás čeká Jeep. Je připraven s plnou nádrží. Rozumím. Janik je teď tvůj parťák, Johne. Pojede tam s tebou. Je tvoje záloha. A v případě potřeby i náhrada. Když selžeš, chci mít po ruce dalšího pilota. Rozumím.
sežeňte admirála Pendletona na Creighton Davis. Pane, máte zde naléhavý hovor od generála Barnese. Přepojte ho. Co se děje, Tome? Posílám pár svých mužů mezi bandity. Víš, že od našeho posledního golfu mi dlužíš flašku skotské. Můžu počítat s pomocí tvé flotily? Nikdo mě na žádnou operaci neupozornil. Jedno z mých letadel zmizelo. Kde? V severním Afghánistánu. Kriste, pane Tome. Tam je to jak na střelnici a museli bychom obejít bezletovou zónu. To by tě přišlo nejméně na 2 flašky single maltky. Pomoz mi s tím letadlem a já ti věnuju celou bednu. Rozumím. Ať se u mě hlásí velitel Jackson. Rozkaz. Kde jsou mý chlapi? Nikdo se neozval, dělám si starosti. Johnem, admirál Pendleton dává dohromady letecký útok. To nebude nutné, jsme na místě a máme rozkazy a hodláme je plnit. Na rozhodování není moc času, Johne. Jestli nevzlétnete do 24 hodin, budeme muset celou oblast srovnat se zemí. Mám 24 hodin a 47 minut, než pošlete bombardéry. A pochopil jsem, že toho vašeho přítele budeme muset zabít. Tak dobře, zlomte vás. Vyrážíme. Pane, máte další možnosti? Ne, po 24 hodinách budou muset provést první úder. Z X-77 není žádná sranda. Rojáre, viděl tě někdo? Mě. Dávám pozor, aby mě neviděli. Tohle si neměl. Sleduj nás. Musel jsem přijít, mám špatné zprávy. Jaký? Američtí vojáci. Ano, ten výsadek. Mrtví. Všichni dojedli. V noci je přepadli alienini vojáci. No a co John a Janik? To nevím, nejsou o nich zprávy. Asi jsou v bezpečí, ale nemají nikoho. Ne, mají nás. Mám jít na to místo setkání? Ne, je to nebezpečný. John ví, kde mě hledat. Podle informací rozvědky řídí tohle území teroristická skupina Černá neděle. A s takovou zbraní v ruce? Chci všechno, co se o nich rozvědka dozvěděla. Rozkaz. Tady zastav. Koukneme na mapu a schováme auto. Tady, pane, takže zhruba. Přistávací pás a malá vesnička. My jsme zde. Dobře, teď běž. Schovej džíp a já se podívám po té elitní jednotce. Hlásí pohyb někde tady okolo. Vy tu zůstaňte.
Nejsou tu. Ani živáčka. Dobře, vyrazíme k mé spojce. Když se rozdělíme, budu v hangáru. يلا طفي السيارة. طياركم من هنا. شوف كان السيارة مخبية هنا. لقينا جيب محروسة. Zablokujte jim postup. Tomáš, vstávej a běž. Mám tě. Podívej se po dalších. Dobře. Koho to tu máme? Zdá se, že pilota. Kapitán Richard Janek. Letectvo Spojených států. 691 495 213. Řekni mi radši, kde máš letadlo. Radši mi polipšels. Zabiju tě. Na co čekáš? Hni se! Dělej! Pane, pro vás. Eliano? Našli jsme pilota. Američana. Další muž zmizel. Přiveďte ho sem. Ani slovo. Rozuměl jsi mi? Žádná odezva na volání? Vůbec nic, pane. Sežeňte mi Barnes. Mluvte, pane. Tady admirál Pendleton, námořnictva. Předám generála Barnese. Pane, ztratili jsme s nimi spojení. No, tak něco dělejte. Zkuste třeba morzejovku nebo kouřový signály, cokoliv. Mně je to jedno, Ježíši.
Dobré odpoledne. Těší mě, že jste tady. Jmenuji se Stone. A vy jste? Vyliš si. Na identifikační známce stojí Richard Janik, kapitán letectva USA. Znáte mý jméno, hodnost a číslo. Nic jiného vám neřeknu. Přijdou další nečekaní hosté. Jo. Letectvo. Schodí půl tuny munice na tohle peklo. Víte, co bomby dokážou? Ano, to vím, působivé. Vlastně bych rád použil ten váš letoun. Mohl by schodit pár našich bomb k vám. Ale nejdřív se musím zeptat ještě na něco. Co ten druhý pilot? Kdo je to? Teď snad odpovíte. Nebo to uděláme trochu civilizovaněji. Tak kdo je to? Ten ho neprozradí. Nejspíš ne. Radši vyhlásím pohotovost. Rozhodně. Polnosti, admirále. Pane, připravte mi eskadru. Dálková akce. Další cvičná akce? Bohužel ne, možná to bude na ostro. Koho máte? Mohu dát pohotovost Hinklovi a jeho lidem. Kam se poletí? To je zakázaná oblast. O co se jedná? Měl byste znát situaci. Ale tentokrát vám to nemůžu říct. Dostanete žádný rozkaz. Při vší úctě, admirále. Můžete vést tuhle loď, kam je libo. Ale letadla opouštějí palubu pouze na mou zodpovědnost. Neohrozím životy svých pilotů bez písemných rozkazů. Dostanete svoje písemné rozkazy. Tak, pánové, jdeme na to. Pořád zatraceně krásná. Ježíš, Johne. Čekala jsem tě později. Stýskala se mi. Mě po tobě taky. Nech mě semnout. Strašně rád bych tě teď objímal, ale nemůžeme si to dovolit. Situace je nějak zmatená. Co o tom víš? Johne, mám špatný zprávy. Tamhle. Ale ne. Pane? Máme malé. Jeden z mých mužů je mrtvý. Musím prohledat vesnici.
To je určitě on. Já to zařídím. Kruci. Počkejte, než se obleču. Otevřete dveře. Moment. Okamžitě otevřete. Co tu chcete? Hledáme Američana. Jednoho už máme. Zabil jednoho z mých mužů. To se mi nechce věřit. Je podezření, že je americký špion. Tady není. Už si to předtím měla, chlapi, nebo ne? O co ti jde doopravdy? Dělej, běž ven. Jde ti o tohle? Budu si to pamatovat. To bych řekla. Dohlížej na ní. To šlo rychle. Zmlkni. Jedenáct 52 do konce. Měli by se vracet. Pane, skutečně zničíme letoun za 75 milionů, když John neuspěje? Jinak to nejde. Generál Barnes pro vás. Zajistěte linku a nepřerušujte. Ano, Tome? Franku, povedlo se ti znovu navázat spojení s mými lidmi? Nikoli, už 12 hodin. Nemůžu poslat eskadru, aby to zkusila přeletět. Ne. Záchrannému týmu bychom museli říct o letadle, to nechci riskovat. Rozumím. A nechci vyplašit teroristy. Přesunuli by letadlo jinam. Když to nedokážou mý muži, musíme letadlo zničit. A všechno v okolí. Odklízíš smetí, co? Stále žádný kontakt? Žádný. Peter Stone. Britský otec, muslimská matka, jako dítě na Středním východě, škola v Oxfordu. Matka zabita Američany během pouštní bouře a výsledkem bylo, že začal financovat terorismus a založil skupinu Černá neděle. Čímž jsme u Eliany Reedové. Druhá ve vedení Černé neděle cvičila různé tamní gerilové skupiny. Zajistila Stoneovi vše potřebné. Před 3 lety vyjednal Stone velkou dodávku zbraní, zprostředkovala ji Reedová. Maříte čas. Nepromluvím.
To legrační na biologické válce je, že člověk nic neví, dokud není pozdě. Představte si. Fotbalové hřiště, rokový koncerty, pískoviště, školní dvory, tihle lidé. Víte, jak rychle se to šíří? Nejdřív je napadne, že je to zkaženým jídlem. Do 12 hodin umřou. Pomyslete, kolik škody napáchá jedna bomba. My máme 2. Pro Evropu. A 1 pro Spojené státy americké. A váš letoun je nepozorovaně schodí. A kdo s tím poletí? Ahoj, Riku. Co starý kámoš John? Jak tohle můžeš dělat? Ale zaplatili mi. Za Úsvitu vyrazíme. Co ta zpráva? Elitní tým zlikvidovali a mají Jennika. Krucina. Budou chtít, abych přerušil operaci a vrátil se. Co uděláme? Koukněte, to jsou letecké snímky dráhy. To je hangár a tady schovávají tu kraxnu. Dokážu ji ukrást. Doopravdy. Jak je to hlídaný? 60 těžce ozbrojených žoldáků různé národnosti. Vidím, že jste mi přinesli nářadí, ale když se dostaneme dovnitř, nemůžeme to použít. Obvod je asi 80 metrů a tady ty přístavby, to bude asi místo nejmenšího odporu. To rozhodně. Když se dostaneme až do hangáru, nemůžeme střílet. Jenom nože. Ty všichni ovládáme. Hlídky zneškodníme, skočíme do letadla a pryč. Je to možný. Když ne, vyhodíme to do luftu a zmizíme. Zavedeš nás tam? Vyzvednu vás za svítání. Ale jakmile se přiblížíme na 1 míli, musíme si dávat pozor. Budou tam mít kontrolní stanoviště. A co uděláme, až se k ním dostaneme? Uřízneme jim pinděur. Naučíme je zpívat sopránem. Admirále? Veliteli? Právě jsme dostali hlášení z družice. Z elitního týmu akci nikdo nepřežil. Ztráta dosáhla 100%. Bože. Podle mě je čas spustit na ty grázly palbu. Ne, ještě ne, máme tam svý lidi. 22 hodin nemáme radiový kontakt. Nejspíš je taky dostali. To nevíme. Nesmíme ohrozit ani je, ani šanci, že nám vrátí to letadlo. 2 proti celé armádě? To toho asi moc nesvede. Možná ne, ale mám své rozkazy. Musíme jim dát šanci. Nechci vás přemlouvat, admirále. Ale teď víme, kde ten letoun je. Navrhuji odepsat ztráty a zničit ho. Jakmile ho přesunou, už ho nevystopujeme. Bude konec. Ne, počkáme. Tamhle to je. Naloženo a připraveno k akci. Kdy můžete vzlétnout? Za pár hodin.
Naprogramuju souřadnice a nastavím GPS včetně cíle. Dobře, do toho. Šéfe, brzo budete muset zastavit, protože už jsme odtamtud jen kousek. Stát! Vystupte z auta! Doklady, prosím. بسرعة يلا. Vy chcete moje doklady, že? Tak, šéfe, už jsme hodně blízko. Musíme někde zastavit a dojít ten kousek po svých. Nevím, o co vám jde, ale jestli se to zvrtne, lítáme v tom oba dva. Řeknete mi to? Budu muset. Letectvo pohřešuje letoun. Ukradl ho jejich vlastní pilot. Tak ať si ho najdou. Není to ale běžné letadlo, Bade. Je to stealth nové generace. Jestli ta technologie padne do špatných Zdá se, že už padla. Pořádný boj si nikdy nenecháte ujít. Potlačte tyhle chutky. No, proč ne? Máte na palubě 4 letouny. Připravený, vyzbrojený, můžou na start. Výtečně, veliteli. Máme necelé 2 hodiny, pane. Je Creighton Davis na místě a letka připravená? Admirál Pendleton dává veliteli poslední pokyny. Dobře. Kapitán Hinkle, pane. Eskadra připravena. Se vším všude. Jaká je mise? Poručíku? Pane? A sakra. Musíte tam poslat všechnu munici, co máte. Spalte to. Zničte hangár, přistávací dráhu, všechno, včetně záchodu. Ať tam nezbude živá ani krysa, až skončíte. Rozkaz. Rozchod. Všecko v pořádku? Pane, co když budou ještě na místě, až začne letecký útok? Když se zmocní letadla, útok odvolám. A když ne?
Pane? Američani v našem prostoru. Tak teď. Systém je vyřazený. X-77 je určitě v tomhle hangáru. Sakra. Je tam taky F-16. Nemůžem odletět s oběma. To druhý nás nezajímá. Janik je v hangáru nahoře. Poletí s druhým letadlem. Na to kašlu, ale jeho tu nemůžu nechat. Jinými slovy, je tvůj přítel. Jo, je to pitomec. 3 směry současně, do 3 směrů. Jasně, šéfe. Jdem na to. Lásko, můžu s tebou. Ty jdeš na západ. Dobře. Jasně. Máme společnost. Vy tu zůstaňte. Rozkaz. Pane, někdo přestřihl alarm na jižní straně ochranného plotu. Vyřízl do něj díru jako hrom. Vyříďte to. Vyřídím. Napůl vyčištěno. Janik je tam v tom baráku. Jdu pro něj. Tak zmizíme. Jsi připravená? Ano, budu tě krýt. Ani hnout. Pojď sem! Ani hnout, ani krok, ty grázný. Neměl se zvracet, Johnny. Měl jsi vzít to letadlo a zmizet. Opouštět parťáky to není můj styl. Vem tu flintu a hlídej dveře. Potřebuju zálohu, můžeš letět? Jasně. To je dobře. Tak mě teď krej a pak nastoupíš a pomůžeš mi. Johnny, Ratcher k ním patří. Já vím. Tak běž najít Ratchera. Vyvezmeme letadlo. Sraz v hangáru.
Sakru bylo! Eliano! Eliano! Nastupte do letadla! Ne, nejdřív prachy. Dobře, vyřídíme to. Ať kolem letadla nikdo nestřílí. To je vše? Prozatím. Ano je. Zařídil jsem telegrafický převod. Pleďte už, sakra! Krámem! Ježiši. Vy toho nenecháte. Co to, kruci, děláš? Hodně bohatno. Víš, kolik mi zaplatili? $200 milionů na ruku. Je to zrada. Zrada? Probuď se, vymiliti těma kecama u letectva mozek. Nadělat prachy, to je Amerika. Blbost. Všechno je blbost. Takhle to nefunguje, vždyť to víš. Pusto.
Spousta lidí tě obdivovala. Včetně mě. Kdo se tě prosil? Já ne. Hajzle. Polipte mi moji milou arabskou prdel! Nezastavuj. Jdi. Za jak dlouho dorazí Pendletonova letka nad cíl? Eskadro, tady Edwards. Jaký je váš odhad? K cíli máme odhadem necelých 5 minut. Ani ne 5 minut. Ahoj, Johne. Dlouho jsme se neviděli. Měl bych se za tebe stydět, jenže můj stud si nezasloužíš. Na tohle jsem tě cvičil. Houby. Můžu cvičit tebe. Jsem dobrý. To pro peníze? Strýček sám nedává dost? Máma ti nedala kapesný? Rozlídni se kolem. Jsou tu Francouzi, Italové, Rusové. Jsme prostě banda žoldáků, co chce přijít k balíku. Ty k žádnému balíku nepřijdeš. Chtěl bych ti rozbít hubu a pak tě zastřelit. Ale musím jít. Donuť ho pilotovat. Jedinej pohyb a střílej. Neznič si letadlo, aby ses mohl vrátit domů. Otevři dveře a ať si lehne. Kapitáne Hinkle. Začněte bombardovat. Rozumím. Ať ty parchanti rozpráší. Dobrý, tam vzadu. Začíná rodeo, připoutej se. Hni sebou. Za chvíli spustí kobercovej nálet. Klidně to risknu. Nastup do letadla! Johne, hlase. Johne. Tady John. Klub, Jeniku. Promiň, Johne. Nezvládl jsem to. Kde je Richard? Má F-16. Bez obav. Vyřídím ho. Udělej to pro mě. Rozumím, brácho. أرسل المثال
Zaměřeno na základ. Tady Hinkle, nalézáváme na poslední bombardování. Tady Bad Mojo, hlaste se. Tady Bad Mojo. Ano, Johne. Máme valík, pane. Co vás tak zdrželo? Měl jsem pomalýho velblouda. Máme na palubě riskantní materiál. Je to biologická bomba, musíme si dávat pozor. Můžete bezpečně doletět na Edwards, abychom ji mohli zneškodnit? Ano, pane. Co Janik? Janik už není mezi námi. Kluci. To je mi moc líto. Rozumím, pane. Kdo letí z F-16? Sám Reče. To je parchant. Žádám o povolení ho vyřídit. Nezáleží mi na tom, co chceš, Johne. Jestli tě ale sestřelí, dopadne ta bomba na zem. Rozumím, pane. Zkus tohle zaměřit. Jsem za tebou, Rečne. Kdyby X-77 se střelil nad Evropou, nemoc by se šířila takhle. 12 hodin, 24, 36 hodin, 48 hodin. No tě Bůh. Tomuhle tedy čelíme. To není ani námořní, ani letecká věc. Tohle je globální. Tady jde úplně o všecko. Triky, Johne, to je celý. Doletím tě kdysi Umanu. Mám jich pár v rukávu. Možná se přiučíš. Proč letět proti sobě, když můžeme společně? No tak, Johne, řeči o milionech dolarů. Co je ti po lidech tam dole? Zvíšky nejsou nic. Ne, lituju ne. Budeš litovat. Mohli jsme se rozdělit. Nejsem na prodej. Zapínám aktivní stealth. Nemusím tě vidět. Stačí předvídat, kam letíš. Antiradarová vrstva na křídlech je dost křehká. Jeden dobrý zásah sundá celý letadlo.
Sayonara. Základno tady Petmočou. Základno, hlaste se. Ano, Johnem? Mise splněna. Letím k vám. Co bomby? Ano, pane. Balík v pořádku. Rozumím. Tak, hoši. Skvělá práce. Navedeme ho domů. Díky vám všem. Mise dokončena. Jsme nejlepší. A jo! Všichni na místa. Díky, že jste to pro mě riskoval, Bade. Odhadl jste to, admirále. Že zachráníte lidstvo před zkázou? Ale ne. Že těžko odolá možnosti nakopat někomu zadek. Dejte mi Barnse. Jestli pak to nemá něco společného s bednou whisky, pane. Vás to zajímá, poručíku? Ano, pane. Rád tě vidím živého, Johne. Když už nejsem v armádě, nemusím vám salutovat. To mi chybět nebude, plukovníku. Budeš mi chybět ty. No jo. Pojďme. V českém znění Jiří Štěpnička, Petr Pelcer, Martin Stránský, Jan Vlasák, Martin Zahálka, Pavel Rimský, Šárka Brázdová, Rudolf Kubík, Petr Pospíchal, Petra Hobzová, Dana Batulková, Marika Procházková, Martin Kolár, Lukáš Jurek, Marek Libert, Michal Novotný, Radovan Vaculík a další. Překlad Alena Dětáková, produkce Milena Čapková, zvuk Miloš Somr, dialogy a režie českého znění Vladimíra Vildová. Vyrobili ABZ divize Ponton Films v roce 2007.